dámy a pánové, milí přátelé, já vás vítám na dnešní prezentační večeru. A ještě než postupně pánové si vezmou slovo, tak jen vám chci pár věcí říct k podstatě dnešního večera, protože Dům umění v tomto ohledu sehrává roli jakéhosi mediátora. A myslím si, že to je role velmi hodná a vděčná i pro město, protože my jsme součástí města Brna a ty důvody jsou několikateré a já vzpomenu pouze dvě hlavní, případně třetí. To první je především to, že pro nás je velkou prioritou spolupráce s vysokými školami. Pro nás jsou hlavní tři vysoké školy, Masarykova univerzita, technika. A technika se dělí na FAVU, Fakultu výtvarných umění a architekturu. To, co bude tady dneska prezentováno, berou jako jeden z možných názorů, který vznikl na půdě Fakulty architektury. Pro mě pozice, kterou tímto může asi Fakulta architektury úplně přivlastňovat, je, že zde vzniká několik expertních názorů, které se můžou vyslovovat aktuálním problémům, které ve městě Brně či jinde, v Jihomoravském kraji nebo celé České republice, Evropě či světě jsou. Druhý fakt je ten, že i s ohledem na aktuální situaci, beru v potaz tuto chvíli ekonomickou, je poměrně obtížné si tohle době představit, co se odehraje v případě odsunování nádraží, proto mně přijde, že je velmi relevantní, když se objevuje tento názor na veřejném poli. Chci také zmínit, že pro mě by bylo jedním z úspěchů, kdyby tato diskuze tento večer vyvolala, dejme tomu, řetězovou reakci, a že by i, pokud bychom chtěli takto označovat protistrana, která by chtěla obhajovat názory, proč by bylo dobré, aby Brno a veřejnost a státní správa trvaly na přesunu nádraží, aby se také pustili do prezentace těchto názorů a já budu velmi rád, když umění právě roli mediátora v tomto ohledu bude pokračovat. Takže to prosím jako moje nutkání těchto pár úvodních slov říct. Já děkuji všem, kteří organizovali dnešní večer a předávám postupně slovo nejprve vedoucímu ateliéru docentu Havlišovi. Prosím. Nejprve krátký takový úvod, proč vlastně tady stojím. Já jsem nastoupil na školu v roku 2000, přišel jsem ze Zlína, ze zkušeností hlavního architekta a praktizující architekta urbanisty. Prakticky od těch vstupních zadávacích úkolů, které jsem nabízel studentům, jsem se zabýval převážně tomu, co jistým způsobem charakterizuje naše modulové téma postindustriální město, postagrární krajina. To je takové všeobecné rozměrné měřítko, kterým se na našem ústavu navrhování věd, když se s vámi pravděluje, zabývá. Mikrofon. Není to slyšet? Mikrofon. Tak, dobře. Prakticky od roku 2005 se zabýváme prostorem, kterému se dneska dá říct Jižní centrum, takový oficiální, já tomu říkám prostor mezi nádražími, pracovně dokonce i brněnské meziříčí, ale je to v podstatě ten prostor, který přeznamenává ten rozměr od Nových sadů, nějakým paralelním souběhu s bývalými městskými hradbami, až po Cejl, respektive i ten takzvaný Bronx. V tomhle tom prostoru od roku 2005 proběhlo několik námi, nebo mým, přičiněním organizovaných workshopů, zadávacích témat, to byla nějaká problematika Bronxu, nebo industriální kanál 3,5 km dlouhý,
které vždycky iniciovaly nějakou společensky závažnou problematiku. Stejně tak ten prostor, o kterém se zmínil na začátku, to znamená to tzv. Jižní centrum, sledujeme prostřednictvím zadávání úkolů, a zejména v tom magisterském stupni, kde už jsou studenti svým způsobem jistě lepší a učím je já osobně i mý kolegové kriticky myslet. A většina těch studentů, kteří se zejména vrací z praxí, ze stáží, ze studií, ze zahraničí, má už jistým způsobem posunuté měřítko k nějakému šetrnějšímu přemýšlení o urbanismu a dost kriticky. Takže prakticky od toho roku 2005 souběžně s různě vedenými diskuzemi k problematice nádraží byly zadávány úkoly. Poslední, které byly tak velmi konkrétně se dotýkající té problematiky, bylo to, čemu jsme říkali městská železnice, protože jsem sám osobně měl osobní zkušenost, účastnil jsem se v jedné skupině expertů takového jakési dozorování a zpracování toho tématu prostřednictví metro projektu z Prahy na OUPR, škaredé slovo. Ale takže jsem mohl vidět a seznámil jsem se s různými dokumenty i takzvanou multikriteriální analýzou, která byla zadána nezávislým expertům z Prahy, aby se podívali zvětší na tu brněnskou problematiku. Takže to je jenom takovou vzpomínku k tomu, že ty naše teorie, které jsou tady potom později prezentovány od kolegů, dneska architektů, nejsou něco, co spadlo z nebe, nebo které přišlo na nějakou pěnáku někoho. Je to naše naprosto svobodné rozhodnutí a docela legitimní situace, která v dnešní době, která ukazuje na to, že jsme si žili příliš nad poměry a nemá smysl se dále zadlužovat, je ukázkou toho, že se dovedeme postavit i takovým závažným tématům, jako je nádraží v Brně, jinou alternativní, co s tou postavit. Ten oficiální začátek bych mohl tady dokumentovat i na tom citátu, který jsem před asi dvěma nebo třemi lety poskytnul, musel to být krátké, redaktorovi časopisu z fakulty architektury, ale ten v podstatě vymezuje to moje zaměření k tomu problému, protože spousta těch lidí se odborných, ať jsou to urbanisté nebo specialisté na dopravu, kouká vždycky prostřednictvím těch různých schémat. A mě ten problém zaujal především z hlediska kvality a eventuálně budoucí kvality veřejného prostoru, což je vlastně charakteristika toho města. A to, co se dneska bohužel děje, je spíš ne městský rozvoj. Je to něco, co je možné vyjádřit jiným způsobem. V podstatě to, když to přečte, chci to sám číst, je to to nejpodstatnější, co třeba pro Brno platí zrovna tak. I pro jiná města to samozřejmě platí. To, jestli vidíte takovou tu anekdotu nakreslenou jedním svým absolventem Milanem Šuškou, tak to velice dobře charakterizuje dnešní stav stavu rozvoje toho jižního centra, který už dneska je převážně prezentován těmi zařízeními, které skutečně fungují jako degradátor nebo vysavač toho potenciálu Brna. Já to Brno především považuji za to, co je za bývalými hradbami, co město skutečně charakterizuje tím městským způsobem. Všichni asi znáte tu problematiku, na kterém se ten citovaný problém nádraží odehrává v kterém území, takže tady to jasně vidím. Já bych chtěl říct právě na těch prezentacích, které jsem schválně vytáhnul z prezentace pana architekta Lejčara, který v roce 2010 aktualizoval studii pro koalici nádraží ve středu města. Ve stručním to nebudu citovat celou jeho prezentaci, ale na těch jednotlivých obrázcích chci říct, že jsme se i v této variantě chovali kriticky. Tady je dobře vidět i jistý předpis toho, co ten územní plán svým způsobem přes ty regulační obrázky a takové ty známé znázorně něco se v tom se mi dá dělat, předpisuje dost, skoro bych řekl otrocky,
a nereaguje na to, co by v tom území skutečně jako město s kvalitním veřejným prostorem mohlo být. Ta situace nádraží současná, asi to všichni taky znáte, ale to pro nějakou věcnost připomenu tady tímto snímkem. Tehdejší představa, která samozřejmě reagovala na ty možnosti technické nebo technologické specialistů, kteří se zabývají těmi železničními odbornými problémy a přepsala to do nějaké jednoduché urbanisticky sdělitelné forma obrázku. Tady je něco, co bourá takovéto klišé, že je to bariéra v území, že to nedovoluje průchod k jižnímu centru z toho tradičního města. Schéma veřejné dopravy a asi největší investice, která se očekávala v tom nádraží v odsunuté poloze, zejména ta tramvajová část. A toto vyjadřuje to asi nejcennější, co dnešní poloha nádraží pro Brno má. 15-minutový kruh, který je dosažitelný pěšky bez použití MHD. To, co my i mý kamarádi nebo kolegové, kteří přijdou z Grazu nebo od někud jiný, říkají, vy máte takové štěstí, že vám nádraží vstalo téměř v centru, nenechte si to odsunout. Takže to byl jeden z motivů, který mě osobně přiměl k tomu, abych se vážně a kriticky zabýval tou problematikou nádraží v Brně. Tady jsou tři takové zásady, které to nádraží v centru ta koalice měla v té prezentaci pana architekta Lejčara. My jsme ty tři věci taky kriticky zhodnotili, nebudu to konkrétně probírat. Ukáže se to pozdější prezentaci, které budou prezentovat mladší kolegové. Ale to už bych se opakoval. Jenom je takový dovětek, aby bylo vysvětleno, proč se ten problém najednou ocitnul v tuto chvíli mimo nějaký rámec semestrální výuky na tomhletom veřejném poli. Já jsem byl pozván někdy koncem května na jednu schůzku, protože pan profesor Roduler, který je širším členem toho kolegia a jeden z těch přátel neodsunování nádraží, mě požádal, jestli bych nepřišel do nějaké schůzky, který pořádá nějaký sdružení expertů koalice nádraží ve středu města. A naprosto nezávisle jsem tam přišel s mou čistou hlavou, nebyl jsem vůbec zatížen nějakými skupinovými zájmy nebo nějakou reprezentací něčeho. A tam jsem se vlastně dozvěděl o spoustě věcí a o některých věcech, které jsem ještě předtím neznal, nevěděl. Nicméně to, co jsem tam zkritizoval, bylo to, že ta vlastní prezentace otrocky přepisuje to, co představuje ten prostor mezi nádražími podle územního plánu a v podstatě nemá žádný nějaký sen o tom, jak by to město za dnešním nádražím nebo směrem k jihu mohlo vypadat. To byla jedna věc. Především kritika těch veřejných prostorů, které jsou tam jistým způsobem evokovány v tom návrhu územního plánu. A to jsou tři takové věci týkající se toho veřejného prostoru. Bulvár. To je dneska v podstatě nespolečenský prostor a zejména v tom řešení to především dopravní stoka, můžu být to škaredě nazvat. Potom kvůli tomu, aby ten bulvar mohl fungovat v té ose budova hlavního nádraží, toho nového, směrem Petrovu, což je takové trochu divné spojení, ale nevadí, aby to mohlo fungovat, tak se tam musí dělat podjezd na tom městském okruhu. A třetí, takový nedostatek veřejného prostoru, rezignace na místo, které jediné nabízí zpřístupnění města k řece, nábřeží, které by mohlo fungovat. A to jsou tři základní premisy, které mě motivovaly k tomu, abych se sám touto problematikou zabýval i prostřednictvím studentských prací. Bohužel ta
časová návaznost na tu zkoušku, protože jsem se o těch věcech dozvěděl až v květnu, nemohla vázat na to, abych se nějak rozhodoval pro zadání v tom semestru následujícím, které začíná až v říjnu. A tak jsem jen tak nabídnul, že bych se pokusil se studenty ty vady, které ta prezentace Koalice nádraží vstřed má, pokusil odstranit studenty. Zhodou okolností jsem měl dva své absolventy čerstvé, kteří se rozhodovali, jestli prázdniny přežijí v Brně, nebo jestli budou pracovat do Vídně nebo do New Yorku. A já jsem jim o tom řekl, už byli čerství absolventi, takže to nebyli studenti, vlastně budoucí studenti doktorského studia u nás. A já jsem řekl, že když by mi pomohli tady tuhletu variantu právě zpracovat, kriticky zhodnotit, že by to pro ně mohlo být zajímavé, tak by víceméně spočítali cenu jejího bytí přes prázdniny. Je to skoro bych řekl minimální mzda na měsíc a oni nakonec do toho zahraničí, ať do Vídně nebo New Yorku nejeli a věnovali se této práci, pozvali ještě další kolegy a to, co tady budou potom za mnou prezentovat, je výsledek té prázdninové práce. Jednak je to jistá prezentace i jejich kritického myšlení, tak jak jsem je vedl i předtím, než absolvovali. Samozřejmě v tom diskuze i s odborníky, kteří prezentují takovou tu odbornou část toho, té železniční problematiky, bez toho to nejde. A za třetí je v tom promítnuto i něco, co svým způsobem legitimuje můj vlastní názor, protože v roku 2006 jsem občanem města Brna a ten poslední důvod byl taky, že jsme tím chtěli udělat pěkný dárek panu profesoru Rollerovi, který v listopadu měl, nechci to říkat kolik, ale je to vlastně náš pedagogický nestor, stále ještě učící, tak jsem mu tím chtěl udělat radost. Tak to je všechno. Takže teď nastoupí mý kolegové a budou pokračovat. Tak dobrý večer. My se nejdřív představíme a ukážeme na vám nádraží. Toto je Michal Krištof, já jsem Ondřej Chybík. Jak uvedl pan docent Havlíš, tak jsme pracovali přes prázdniny na vizi pro nádraží v centru města Brna, jak by mohlo vypadat. Teď vám to ukážeme. Nepracovali jsme na tom sami, společně s námi autorsky na tom pracoval architekt Jan Vrbka, náš spolužák. A také Matěj Štrba, Petra Sopoušková, Sergej Miněnko, Katarína Bankušová, Martin Šafář, Vojtěch Kouřil a Tomáš Vrbka. Panu docentu děkujeme, že jsme na tomto zajímavém úkolu mohli pracovat. A teď doufám, že se těšíte, protože si myslím, že by to mohlo být celkem zajímavé. Prezentaci jsme rozdělili na tři části, aby v tom byla nějaká struktura. Jedna je město, druhá je místo a třetí je samotná budova, nebo neříkejme budova, ale prostor hlavního nádraží v městě Brně. Takže předám slovo Michalovi. Počujete ma? Dúfam, že áno. Ešte raz tiež aj ja ďakujem za pozvanie a ďakujem pánu docentovi Havlišovi za podnet, ktorý vedol ku tomuto projektu. Nádraže samotné vám ukážeme až nakoniec, aby ste boli celú prezentáciu v očakávaní. Začneme s mestom, začneme Brnom, tak toho všetci poznáte. Je to mesto, v ktorom všetci žijeme. Asi počujete, že som Slovák, ale žijem tu už 7 rokov, takže niečo o ňom viem, neviem asi o ňom tak veľa asi ako vy, ale mám to mesto rád a niečo vám poviem o ňom, čo si myslím a čo viedlo k hlavným myšlienkám, prečo neodsunúť nádraže. Ako vidíte, toto je klasická architektonická prezentácia urbanistickej štruktúry mesta. A z nej je jasne zrejme, že
že centrum města je historické kompaktné město, historické centrum, které však v současnosti už až takým jasným centrum města nie je. A keď si vezmete sociologický, ekonomický a dopravný výskum, zistíte, že historické centrum mesta už nie je nositeľom všetkých dôležitých aktivít v meste, ale tie sa väčšinou posúvajú buď na sever od centra, alebo potom momentálne v súčasnosti sa posúvajú na juh, vlastne ako sa buduje Spielberg Office Center, alebo AZ Tower, alebo M-Palace. A to samotné centrum mesta, už ako hovoril pán docent Havliš, sa určitým spôsobom vysáva. Vysáva do seba ľudí. Brno nie je veľkým mestom. Brno nemá až taký veľký potenciál ľudský, ako majú veľké mesta ako Berlín, Viedeň alebo iné hlavné mesta európske. A preto ten boj o ľudí je v Brne celkom drsný. A v súčasnosti môžeme sledovať aj tendencie ďalšieho rozvoľňovania centra mesta, či už kampusmi, či už olympiami a podobnými zásahmi architektonickými, ktoré ďalej vysávajú a vysávajú ďalej centrum mesta. A potom sa stáva z mesta degradovaný aj verejný priestor. Napríklad teraz sme zistili, že bežný meter štvorcový komerčnej plochy v centre mesta Brna stojí asi rovnako ako meter štvorcový v Uherskom Hradišti. Čo je celkom zaujímavé, že je to mesto, Brno je druhé najväčšie mesto v Českej republike a má cena za meter štvorcový rovnaký ako v takom meste ako Hradište. Toto je južné centrum, ktoré dnes je proste pod nehodnocenou parcelou v meste. Už tým, že v Brne sa hádate o presunutí a nepresunutí nádražia už okolo 100 rokov. A celé toto územie je vlastne najväčší brownfield v Brne. A tu je nádražie v centre, ktoré je to vlastne dnešná pozícia, v ktorej ho zachovávame. A zachovávame ho tam z dôvodu, kedy nechceme pokračovať ďalej v chybách, byť Olympia a tak ďalej, a Vion Shopping Park a tak ďalej, vysávať ďalej centrum mesta, ale umiestnením nádražia, tým, že nádražia ostane v tej pozícii, ktorá dnes je na hranici medzi novorozvíjaným južným centrom a centrum mesta, tým potrhneme vzťah ku centrum mesta. Tým nevyťahneme ľudí ďalej od centra, tým nerozvolníme ďalej centrum a ľudia ostanú v centre. Ostanú v tom 15-minútovom kolečku, ktoré ukazoval pán profesor, pán docent. Toto je ešte raz južné centrum, ktoré je jeho celá rozloha je asi tak veľká ako historické centrum mesta. Toto je územný plán, ktorý dnes existuje a my sa ho nesnažíme v rámci nášho širšieho urbanistického riešenia narušiť. Snažíme sa naopak alebo úplne ho zbúrať. Bereme si z neho tie kladné stránky a podstatnou časťou je rehabilitácia alebo zlepšenie potenciálu verejného priestoru v rámci tohto územného plánu. Či už v spojení s vodou alebo s prepojením mesta s vodou a s nábrežím. A samozrejme vytvárame a zašívame miesto, kde je navrhované pôvodne nádražie, odsunuté polohy. A nádražie ostáva v dnešnej polohe samozrejme. A toto len v krátkosti je schéma vlakových tratí, tak ako sú dnes. Severo-južný diameter, ktorý je v tejto pozícii, sa napája na nádražie a nápadový krúťak, ktorý ostáva v dnešnej pozícii. A toto je schéma ďalšia dopravy, ktorá vypúšťa dopravu z ulice Nádražní, tým sa stáva Nádražní priestorom pre peších a doprava ide poza Nádražie.
To další schéma je dopravná schéma, kdy území je obslužené radiálou, která je je umístěna na centru města rovnako jako další radiály města. A tato nová obslužná radiála je obslužená trolejbusovou linkou, která spája južnou rozvojovou část Brna, M-Palác a tak dále, AC Tower, a s novým nádražím, s halou nádražia a jde až na Brněnské. Takto nějak by to na to město mohlo vyzerať v budoucnosti. A ako som vravel, snažili sme sa zobrať tie kladné stránky územného plánu a snažili sme sa ich zlepšiť, toho zlepšiť o nový kvalitný verejný priestor, ako by mohol byť nábrežie v Brne. Čo je téma, ktorá je pre mňa celkom nepochopiteľná. Ako všetky mesta vo svete sa snažia vodu dostúpiť mestom ku vode a využiť potenciál vody. Brno je asi jediným možno stredoevropským, možno evropským mestom, ktorý práve túto snahu nemá, neviem prečo. A samozrejme, už nejaké debaty začali o nábreží a samozrejme je tam veľa problémov. Ale tých problémov je všade. Ale bez toho, aby sme začali o tom rozprávať pozitívne na začiatku, tak to vždy nábreží v Brne bude utopistické. Samozrejme, má to milión problémov, ale milión problémov majú všetky nábrežia a všetky vody a vodné toky v všetkých mestách. Tak len s tým sme sa už stretli, že na začiatku každej myšlienky nie je dobré hneď hovoriť o všetkých negatívach, ale skôr spustiť určitý kreatívny proces a pozitívne myslenie na začiatku. A ďalším priestorom je nové námestie, ktoré by mohlo vzniknúť na spojnici osy do centra, osy na nábrežie, osy do Komárova, osy na do obchodného domu Vaňkovka, ktoré toto námestie by bolo ukončením pohľadovej osy na Špilberg, či na Petrov, pardon. Ešte ja do toho vstúpim, to je varianta na ten bulvár, ktorý sme ukazovali, nebo ktorý ukazoval pan docent Havliš, kde hlavným veřejným prostorem v Jižním centru podľa územního plánu má byť bulvár a my vytvářeme námestí, což má historický kontext v rámci města Brna a další kvality. Pritom bulvár navrhovaný v územnom pláne nie je verejným priestorom, je skôr dopravnou stokou, lebo s takým objemom dopravy a ďalšie vlastne vlakovej trasy, ktorá spája centrum mesta s novo odsunutým nádražím, to nikdy nebude bulváro, aký vidíme napríklad v Paríži, to je ako do stredu parížského bulvára, aby ste dali vlák a dali do neho 10-krát viac aut, ako tam dnes je. Takže tento, práve tým minimalizovaním dopravy ten bulvár môže práve vzniknúť a ukončenie vzniká na mestí. A ďalším zlepšením verejného priestoru, ďalším verejným priestorom je park okolo trati železničných, ktoré spájajú centrum mesta s vodou. Ďalšia tá vizualizácia z nábrežia, ktorá vlastne tu je ten park spájajúci nové nábrežie s centrom mesta. A neposledným, a tým sa blížime ku samotnému nádražiu, neposledným priestorom je samotný predpriestor nádražia a samotný priestor nádražia, ktorý chápame tiež ako verejný priestor. A o tom bude už ďalšia časť. Tak, to budu říkať ja. Místo, kterým jsme se zabývali, je tato část okružní třídy. Po tom, co se v Brně zbouraly hradby, tak po vzoru vídeňského urbanismu vznikl hlavní koncept rozvoje města a fungování města Brna obecně, kdy na místě fortifikačních staveb vznikl zelený prstejnek, do kterého byly umístěny velmi významné budovy jako muzea, galerie, kostely a také nádraží, které vnímáme jako součást toho náhradelníku, který jsme si kolem města Brna tenkrát vytvořili. Toto je dnešní stav, který potvrzuje to, co jsem říkal, divadla Dům umění, kde se dneska nacházíme. Nacházíme se na okružní třídě. Kolem nás ta okružní třída běží.
Dnešní stav přednádražního prostoru všichni známe. Pro orientaci hlavní nádraží, dnešní budova, Fuchsova pošta, ulice Masarykova, obchodní dům Tesco. Kolegyně Galčanová, pan Osman a Vacková udělali takovouhle analýzu, kdy se ptali lidi, jak vnímají dnešní veřejný prostor. Je to drsné. A toto je mapa pěších tras a toky lidí, jak ten prostor dneska využíváme. Sejdeme se u hodin, tak to někdo vrazí, nebo... Důležitá část toho našeho návrhu je fenomén dvou úrovní. Je to úroveň ulice Nádražní a je to úroveň Jižního centra. A ten skok 6-metrový, který tam dneska je, tak bude vždycky bariérou. Bude bariérou, ať se tamto nádraží bude, nebo nebude. My jsme se snažili tím nádražím dokázat to, že právě tím, že nádraží necháme v poloze, ve které dneska leží, tak se té bariéry zbavíme. Na obou dvou těch úrovních leží město. Co se stane, když to město protáhneme nad ten styčný bod a vytvoříme v něm třeba obchodní dům. Překonat je to patro v rámci obchodního domu, v rámci obchodní pasáže, kterým dneska nádraží můžou být. Když se podíváte na Berlín, tak v tom Berlíně, na tom hlavním nádraží, které není moc staré, jste v obchodním domě, nakupujete a ty vlaky tam tak nějak jako navíc jezdí. To zase jste překvapeni, že ten vlak kolem vás projede. Takže jedním z konceptů toho našeho návrhu bylo vytvořit veřejný obchodní prostor, galerii právě na tom styčném bodě. Propojovací prostor. Toto je situace už našeho návrhu, kdy opět pro orientaci, toto je dnešní nádraží, opět Fuchsova pošta, ulice Masarykova, Tesco. A my jsme nevytvořili dům na úrovni ulice Nádražní, ale vytvořili jsme veřejný prostor. Prostor, kde se lidi můžou potkávat, vytvořili jsme urbání městský park, otevřeli jsme tu krásu těch lokomotiv a těch železničních vozítek, jsme otevřeli lidem, aby se na ně mohli dívat, protože to je krásná věc, vždycky byla, vždycky bude. A ten suterén, když se podíváte, to probliknu, tak ten suterén opět není dům, ale je to protažení toho veřejného prostoru směrem do Jižního centra. Takže jako kdybyste měli dvě ruce a takhle se protli. A ten spodní prostor může fungovat jako obchodní galerie, jako také odbavovací hala, zároveň jako autobusové nádraží, kde počítáme ne s tím, že by bylo centrální autobusové nádraží, ale decentralizované, žádná velká zátěž pro životní prostředí nebo pro infrastrukturu dopravní a napojení na Tesco a vůbec obecně na Jižní centrum. Takže když přicházím do nádraží odsud, tak používám tenhle prostor. Když přicházím z města, tak používám tento. Samotný dům. Nádraží může být veřejným prostorem, něco jako náměstí. Místo pro setkání, místo pro život. Nádraží musí být prostupné. To znamená, že stejně jako domy v bloku v rámci městské struktury nejsou bariérou, tak i nádraží, pokud do něj zavedeme ulice nebo pasáže, tak se žádnou bariéru nestává. Nádraží může být zelené v kontextu zeleného prstýnku kolem města, který jednou z podstatnou částí je park, který jde od nás takto až na Moravské náměstí. Nádraží by mělo být na rynku, to znamená, že po tom, jak se spravila... Nešlo by tady zasnout? Já? Co to viděli? Nás nemusíte vidět, mě jsme zajímavé.
nádraží na Rinku, potom jak se pěkně spravila velice česká, tak by ten prostor před tím hlavním nádražím by mohl být takový, aby si lidi vůbec uvědomili, že jsou na tom stejném bodě, nebo na stejně významném bodě v rámci brněnské okružní třídy, ale prostě aby ta forma odpovídala tomu, co je dole, aby jste si uvědomili, že jste na tom prstenci. Což je důležité zase proto, aby jste měli nějakou identifikaci s tím místem svého žití. A také nádraží v Brně. To bude překvapko nakonec. Já to říkám tak já. A teď je taková axonometrie, tak jak jsem to ukazoval v těch půdorysech, tak vám to ukážu teď v perspektivě, kdy toto je úroveň střechy, která zakrývá kolejiště. Toto je úroveň samotného kolejiště, kdy ty vlaky i ulice Nádražní je na jedné úrovni. Tady to mírně klesá, ten terén takový je. A tady už vstupujeme touhle dírou, stejně jako touhle dírou a touhle dírou, jednak do jižního centra a jednak do odbavovací haly. Ta potom vypadá takto. Na úrovni jižního centra máme autobusové nádraží, odbavovací halu, vstupy do diametru a haly odbavovací vysokorychlostní tratě. A opět průchozí pasáž směrem na Tesco, Vaňkovku, jižní centrum. Toto je ta nejnižší úroveň v velmi dlouhodobém horizontu, kdy se plánuje vysokorychlostní trať a severojižní diametr. Takhle to vypadá, když je to nad sebou. A toto už jsou detailnější výkresy, myslím, že to je z toho celkem zřejmé, to, co jsme říkali doteď. Já zvěžím, já. Posledná část je, alebo jedna z posledních částí je střecha, která je parametricky vytvorená a vlastně vytvára miesto, kde vy ste na platforme, vy ste na jednotlivých platformách, na jednotlivých nástupištiach a odtiaľ vidíte Petrov, odtiaľ vidíte katedrálu, zároveň vidíte nielen z nástupišťa, ale vidíte aj z vlaku. Čo je zaujímavé z toho hľadiska, že Brno ako také sa má stať určitým miestom križovania trás medzi východnou Európou a západnou, medzi severnou a južnou a malo by sa stať prestupným uzlom. Tá vec mať výhľad na Petro z vlaku alebo z nástupišťa je dôležité z toho, že napríklad niekedy tie prestupové intervaly sú napríklad len 5 minút alebo 10 minút, 15 minút. Vy nemáte čas ísť do mesta, ale máte čas byť iba chvíľu na nástupišti a tam v rámci toho verejného priestoru nádražia máte jedinú možnosť, ako zažiť to mesto. A preto je dôležité, aby ten pohľad na Petro ako ikonu, ako hlavnú identitu Brna strecha dokázala abstrahovať. Ešte když přijíždíte, ja som z Modřice, jezdím často vlakem do Brna, a když přijíždíte na hlavní nádraží, ten Petrov se před váma takhle krásně otáčí, když se na to podívejte. A tohle ukázat nejenom turistům, ale k lidem, který jako já do toho města každý den jezdí, je podle našeho názoru fajn. To byl koncept naší strechy, která je vlastně jako jedinou vlastně budovou, jediným prvkom budovy alebo architektury nad úrovňou trati. A aby to, ono to znie na prvý pohľad, aj tento obrázok vyzerá dosť zložite, ale dokázali sme strechu abstrahovať do štyroch rôznych svetlíkov, ktoré potom, ako vidíte vo vizualizácii, dajú opakovať a tým sa tiež šetria náklady na výrobu. A celá konštrukcia je vlastne ocelová dáhka, trávová konštrukcia, do ktorej sú osadené tieto svetlíky. A celá strecha stojí na trojici stĺpov. A když se budeme střídat, tohle jsou schematické vizualizace toho, aby jsme pochopili, jak to vůbec funguje.
Když máme tohle pohled z Nových Sadů, za náma je teď tady malá Amerika, tady vidíme Fuchsovu poštu, historickou nádražní budovu, nalevo je Petrov, vstup do diametru, Nový městský park a první nástupiště. Tak takhle jsme si říkali, že by ten dům nebo to nádraží s parkem a otevřeným prvním nástupištěm mohlo vypadat. Potom ty všechny vizualizace jsou rozostavené za námi, takže po přednášce si můžete jich pozrieť a my to budeme ještě dále pušťat. A toto je další vizualizace z města v podstatě od někde odtiaľto. To znamená tiež z ulice nádražní, ale z opačnej strany, kde vlastně tu končí pošta a tu, ako sme hovorili, tu začína prvé nástupiště, tu začína vstup a výstup do diametru a ulice nádražní s tramvajami a zastávka Nové Sady. Tak to by to znovu mohlo vyzerať. I ten přednádražní prostor může být celkem živý, nejenom díky pár židličkám, ale díky tomu, že jsme vytěsnili automobilovou dopravu, stává se z toho pěší zóna pro městskou hromadnou dopravu a právě vlaky, které jsou tady vidět. Toto je městský park, který park může mít i střechu. Park, který má střechu, není nic netradičního, jsou stromy, které jsou vevnitř v domě. A když na vás prší, když by pršelo, tak v tom parku stejně můžete být. Je to, berte to s jistou mírou lapidárnosti nebo nadsázky, ale tyhle věci jsou prostě možné dělat. A je tady opět vidět ta první kolej. Ta střecha má okrem samotné je podstaty, že je to strecha, neprší na vás, keď čakáte na vlak a môžete tam stále byť a môžete sa schovať v centre mesta pod nejakou strechou, tak ona sama o sebe ešte dotvára, ak si viete ešte trochu predstaviť tú ulicu nádražní, tak dotvára svojou hranou a svojim tvarovaním, dotvára Rímštrasse, dotvára ten dôležitý urbanistický koncept Brna. A je taky svým způsobem významně vystavená, to znamená, že ukazuje důležitost vůbec toho domu. Že to není přístřešek, to střecha je tektonická, má podporu, má svůj vertikál a horizontál. Já to vím, já. Takže tu je znovu historická budova nádražia, a tu je znovu pošta, vlastně se posunuje o kusok dále, po nádražní. Je to pohled z Masarykovy ulice, tady tohle. Pohled z Masarykovy ulice, z ktorej môžete priamo prejsť do južného centra, kde tu je jedna veľká pasáž, ktorú môžete prejsť. Nie je to o dimenziách myšie diery, ale o týchto priestoroch, ktoré sú hrozne malé a hrozne hnusné a bez svetla a tak ďalej. Ale tento priestor je fakt prispôsobený k tomu, aby veľa ľudí tam mohlo prísť, aby tam bol dostatok svetla, aby ste sa tam necítili zle. Tak to by to znovu mohlo vyzerať. A je ta střecha navržená tak, aby že to není taková ta klasická kopule, jak mají v Praze, je to krásný. Ta gotika v tom našem prostoru snad trochu je. A zároveň je průhledná. To znamená, že to není ani vizuální bariéra vůči jižnímu centru, což jsme brali jako další důležitou věc. Toto je už pohled z nástupiště a ukázání nebo aplikování toho principu té průhledné střechy, té děravé střechy. A ta poslední je vlastně noční, romantická, aby jste na nádraží mohli chodit třeba i se svojí holkou za ruku, nejenom když vám ujel vlak. Myslím, že těm zrovna ten vlak ujíždí, ale moc si jim to nevadí, protože se dívají na ten hezký Petrov. Děkujeme. A tohle byla první část prezentace. A na tu druhou jsme si připravili, předtím než propukne diskuze, tak jsme... Jak dlouho mluvíme? Celkom krátko.
Super, tak teďka to bude ještě rychlejší, ale předtím, než propukne diskuze, která doufám proběhne, tak bychom chtěli zbourat některá kliše, která kolem nádraží v centru jsou. Co budeme střídat, tak to můžu říkat takhle. Takže je kapacita nádraží v centru dostatečná? Ano, je. Kapacita modernizovaného nádraží v centru je dokonce vyšší než u projektu nádraží v odsunuté polohe. Kolik kolejí je na modernizovaném nádraží v centru? 8 kolejí na povrchu, 4 pod povrchem, zpočátku kuse, později průjezdné pro vysokorychlostní tratě. Vysokorychlostní trať, kdybyste nevěděli, co to je, tak já jsem to tenkrát nevěděl, když jsme to začínali dělat, je to Praha-Brno-Hodina. Což je hodně zajímavé. Je to možná někdy, až budu starý, tak to třeba tak jezdit budu. My jsme byli sami překvapení, ale také plány existují. A 2 koleje severojižního diametru, to jste viděli na těch schématech. Další otázka. Na nádraží v centru není možné obsloužit vysokorychlostní vlaky. Já to čítám tak československý, pardon. Vysokorychlostné vlaky je možné obsloužit pod povrchovým nástupištím. To jsou nevím, jestli to budeme číst, nebo to necháme číst. To jsou ty vrt vlaky vlastně. To jsou ty vrtky. Vrtky. To jsou ty vysokorychlostné vlaky Brno. To je právě ta hodina, o které jsme mluvili. Nádraží v oblouku, to je nepřípustné, to se často slyšíme. Byli bychom rádi, kdyby se tento mýtus již dále neobjevoval. Dnes se také nepolemizuje o tom, že země je kulatá. Nádraží splňuje všechny parametry dané technickými normami, poloměry 500 metrů u nástupišť, 300 metrů na koncích nástupišť a z hlaví. Podobné řešení aplikováno například na novém berlínském hlavním nádraží, které jsem zmiňoval. Vlaky se tam nekupí, nemohou se projet. Nádraží je funkční. Děkujeme. Vždy jeden směr budoucích vrt, buď to Praha-Brno-Vídeň, alebo Praha-Brno-Ostrava, bude nutné realizovat uvrátí. To je nepřípustné. To ale platí na rozdíl od nás pre variantu odsunutého nádražia. Rozdíl varianty s odsunutým nádražím nemá varianta modernizace železničného nádražia v centru. Uvrať v smeru ako Brno a Praha Viedeň, tak i Brno Praha Brno Ostrova. Nádraží je bariéra, která odděluje jižní centrum od centra města. To jsme vám snad ukázali. Nádraží není bariéra, naopak zdroj návštěvníků a příležitostí. V našem návrhu bude železniční val a samotné nádraží prostupné na mnoha místech. Tuto prostupnost zajistí podjezdy a podchody, podobně jako je prostupné město pomocí ulic. I blok ve městě, blok domů ve městě není bariéra. Ulice nie je bariéra. Nádraží nie je možné postavit v centru bez prerušení provozu MHD. Pod Petrovom vedú teraz 4 tramvajové koleje. Během modernizácie nádražia budú vždy alespoň 2 prejazdné, funkčné. Nikdy nenastane podobné prerušenie tramvajového provozu ako pri opravách ulic Husovy a Českej. Sľubujem. Nádraží není možné postavit v centru bez přerušení provozu železničních tratí. Na stávajícím nádraží je 6 průjezdných kolejí. Během oprav budou průjezdné alespoň 4 z nich, plus 4 další kusy koleje, když v novém podzemí. Toto řešení je sice skutečně na čas omezí průjezd uzlu, je to nicméně při modernizaci standardní je. Tohle je celkem důležité, protože to nádraží může fungovat i během těch několika etap, kdyby se z toho stávajícího mělo stát to naše. Bude parkovať, to som zabudol povedať, tak to mám tu, pri vysvetlení masterplanu. Budú tam dostatočné parkovacie kapacity navezujúce na obavovaciu halu, a to konkrétne pod objektom Malej Ameriky 500 miest a pod autobusovým, nad autobusovým terminálom ďalších 200 miest.
Vídeň také modernizovala nádraží, proč jste proti modernizaci v Brně? To jsme taky několikrát slyšeli. Nejsme proti, jsme ale pro její optimální variantu, která je realizovatelná. Vídeň v žádném případě nezhoršila dojezdnost svých občanů k nádraží. Projekt naopak vykazuje výrazně vyspělejší přístup k této problematice, kdy na stávajícím místě dvou hlavových nádraží vzniká jedno nádraží průjezdné, bez velkých nároků na budování další městské infrastruktury. Další městské infrastruktury, taky důležité. Co se stane se stávající budovou? To je věcí vlastníka budovy Českých drah, může být využitá jako muzeum železnic, galerie, gastronomické centrum, alebo akoukoľvek jinou funkci může nabrať. Například budova v Madride je úžasným parkom zakrytým v centre mesta, ktoré je park v historickej budove nádražia a ten priestor je veľmi úspešným verejným priestorom v Madride napríklad. Je to dům na okružní třídě, je to veľký krásny dům na okružní třídě. A ešte železničný provoz po modernizácii nádraží v centru potrebovať nebude. Je navrženo najíždění aut na vlaky. To jsou takové ty vagóny, kterým najedete autem na ten vagón a jedete s tím autem daleko, potom si ho vezmete a jedete dál. Blízkosti je to umístěný za Malou Amerikou, takže toto je v naší variantě možné. Děkujeme. Děkujeme.